Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase po dlouhý době nějaký odpočinkový video, protože poslední videa byly trošičku víc hot. Ale dneska tady mám pro vás Cursed Minecraft mod, což je prokletý Minecraft, ano, ale my jsme to dřív dělali texture packem. Dneska na to mám stažený dva mody, který vám dneska ukážu. První je Cruset mod a ten druhý je nějaký Dimension, něco uvidíte sami. Jsem tady dneska sám a kámo, neviděl jsem ten mod. Nevím, co tohle je, ale můžu na něm jezdit. WTF, kámo, co? Že tak skáču a prostě tenhle ten točí jak what the fuck? Excuse me? Když teoreticky tohle video by vás mělo nějakým způsobem zmást nebo vám nedělat dobře nebo tak. Já už to nedělal od začátku dobře, ta ovce je OK, ta ovce je OK. What? Cože? Podle modu jsou nějaký různý mody, nějaký nový biomy, který úplně asi jako nechceme vidět. Zrovna teďka nenajdu ani jeden, hej. Kámo, tamhle dole zase. Kámbrčích tady spawnutých tolik. Nemůže mi to někdo vysvětlit, prosím. A proč si některý točí jako úplný idioti? Když dám GameOt S, půjdu po mně. Já ani nemůžu útočit, nemůžu dělat nic, já můžu jen jezdit. OK, calm down. Máme to tady. Tohle je přesně ten druhý svět, který jsem si vygeneroval před natáčením. Mě to spavlo hned teď. Vidíte, že jsem dal time set day. A kámo, nic se neděje. Já můžu dát weather clear, absolutně nic se neděje. Což je trošičku weird. Tohleto, když si myslíte, že tohleto je Rise of Speck, musím vás klamat. Bohužel mám default, ale tady normálně pece, regulérně normální pece. Tohleto asi radši ani nechci vědět, co to je, ale je to fakt divný, je to fakt hnusný. Pojď tím letím. Mám i buglý zvuky, jo, v té hře. Upřímně, vůbec jako nic tady nefunguje. Jestli jsme nikdy říkali, že prokletý Minecraft nemůže být víc prokletý, tak to ještě jsme neviděli tenhle mod. To je strašně skvělý, ale je to zároveň strašně divný. To je špatně nainstalovaný nějak mod nebo něco, to je jedno, ale to tady jsou normální portály, WTF. Vidíte to? Oh, OK, to jsem úplně nechtěl udělat, ale podíváme se do netru, proč ne? Teď jsem si zničil portál. Čau. Tady asi nic tak extra není, ne? Zatím to na mě působí jakoby úplně jako normální. Jo, úplně normální nether. Tady absolutně nic není. Nuda, zpátky do Minecraftu. Já vím, že asi budu pro vás znít strašně nějak divně, nemocně nebo tak, ale já jsem před asi 10 minutama vstával, upřímně, jo? Takže, OK, jsme back. Wow, hejta. Jakoby ty villagery úplně překvapují a úplně ze všech asi nejvíc. Jakoby fakt nevím, co na to mám říct, absolutně. Tohle je prostě nejvíc divný. Actually, what the... A dorty. Proč zrovna dorty? Jakoby já si zahrát survival, já nevím, co mám dělat. Já actually dostanu jen tohle, si můžu zahrát. Slyšíte to tikání? Podle mě to dělají ty pece, ale nevím. Jakoby já nevím, kam mám jít prostě. Ale je tady hodně jídla, což je hodně fajn. Že můžu přijít, sníst si dort a můžu jít zase pryč. Ale tady něco jiného. Ne, co to je? What? Ne, kámo. Co? Ale proč byste to někdo dělal? Je to divný. Já vím, že dělám taky divné věci, ale tohle je prostě fakt divný. Ježiši. Šeli, tohle je ještě skoro nic oproti tomu, co nás čeká v tom dalším modu. Věřte mi. Nebo tohle je celkem dobré, hej, co si budeme, jako tohle to? No, tak jako Minecraft asi neuvidíte. Šeli, to není žádná mapa prostě, to je mod. Tohle to vám prostě vygeneruje regulárně prostě mod. To je hustý, co tamhle je, sakra. Jo, vlastně se tady nestalo vůbec nic, tady jenom aha. Dobře, mě zajímá, co tady ještě za moby. Jakoby určitě tady musí být ještě něco divného, ne? A neříkejte, že ne, protože můj instinkt říká, že tady něco nebude v pořádku. Husk, co je husk? Jo, ty už vlastně existuješ. Thief pig, zombie golem. OK, co je zombie golem? Proč? Thief pig, jasně, skvělý, jakoby tohle já nechápu, pak tady máme tyhle ty normální, no teda, což by mělo být úplně strašně, what the fuck, co to je? To je tohleto, dobrý, to už známe, dobré, takže už tady nějak nic extrémně asi nebude. Jdu pryč, zvuky jsou fakt nechutný. Protože vlastně tady už nic tak nějak extra není. Jenom prostě je to divný. Hej, normálně já vám dám ten mod stáhnout u komentářů, to tam budete mít. Můj koment připnutý, tam budete mít mody ke stažení. Je to verze 1.12.2. Oba měly být na verze 1.12.2, jenom jeden potřebuje jiný Forge, ten druhý taky potřebuje jiný Forge, nebo vlastně nemůžou být společně, protože to pak padá. Ale to je jedno, každopádně jdeme si zkusit ten druhý mod. Dobře, takže jsme tady. V dalším modu je to strašně jednoduchý. No, svět vypadá naprosto normálně, není tady nic divného, všechno je OK. Až na jednu věc. My si vykraftíme jednu důležitou věc, což je mirror. Můžeme si ho klidně ještě takhle prodělat. To je jedno. Jsem unavený, sorry. Napíšem si flint and steel. Můžeme si vzít tenhle nebo tenhle. My si vezmeme tenhle, hej. Vypadá to víc krutě, ale nedělá to žádný oheň. Neptejte se mě proč. Ale teďka přijde něco, co vás normálně roztrhá na kusy. To je jedno. Zapneme a máme tady jeden skvělý portál, který nás přenese do úplně jiného světa. A to je svět, který vám kompletně změní život. OK, jdeme na to, třeba jsme tady, jiná dimenze. Ještě jednou, není to žádný resource pack. Upřímně tohle bychom ani v resource packu nedokázali vlastně udělat, hej. OK, jedna zajímavá věc, jo. Když půjdeme za tímhletím kostlivcem, nám neudělá au. Au, OK, sups, tak to jsem se trošku spletl. Každopádně útočí na nás i zvířata, jo. Hej, není to jen tak, OK, ne, není to, koukejte. What the fuck? Chápem se, jo? Čau. Au. Bum. Hej, neptejte se mě prostě, jak je to možné, já nevím. Ale ve skutečnosti, když si vezmeme nějaký normální sword, dáme si GameOt S, tak nám by z toho něco mělo vypadnout, ne? Dva. Aha. Ale to není resource pack, to neuděláte v resource packu tohle. Neuděláte to prostě, i kdybyste nejde to, a nejde. Zombíci by měli tady být hodný. Ne? Ale nosí vám kytku? Co? Hej, normálně ten youtuber kecal. Byl jsem jenom já idiot, to je jedno. Au, dobře, takhle vypadá mé nejdivější Minecraft svět, jo. Hej, teoreticky by tady měla být ještě nějaká dimenze, ale neřeknu vám to na 100%. Ale když si projdete ten mod, tak rozhodně to zjistíte a můžete mi to napsat do komentářů, o co jsem tady ještě jakože nějak tak přišel, nebo tak. Protože o tohleto modu jsem absolutně nevěděl a zjistil jsem, přišel jsem na něj teďka na poslední chvíli prakticky, fakt jsem absolutně o tohleto nevěděl. Protože i dřív, když jsem natáčel Prokletej Minecraft, tak prakticky mě se hrnuly e-maily s texture packama, e-maily prostě s nápadama a tak, ale nenapadlo by mě, že existují fakt i mody, který dokážou tohleto a věřím, že jich je milionkrát dalších, prostě víc. A pokud si chcete brzo zahrát fakt divný Minecraft, jděte do toho, protože je to občas fakt sranda. A hej, ale prostě proč jsme jenom tady v tomhletom biomu? Já to nechám. To by tady měl být ještě nějaký věci, ne? Ne, prosím, něco. Jakoby fakt něco by tady mohlo být. Nic, alright. Co se stane, když půjdeme zpátky, když si zkusíme udělat ještě jednou ten portál? To by mě celkem zajímalo. To si se vrátíme zpátky, ne? Wow, kdo by to čekal? Dobře. Tak tohle se mi ještě nestalo. Čau, díky, chlapci, cením. Nechám vás tady osam. Kámo, tak tohle je fakt divný. Jdeme zpátky. Dobře, tohle bylo fakt divný. Nevím, jakoby, o nic jako asi tady tak velkýho už nejde. Mělo by tady být ještě nějaký biom. Na 99% by tady měl být další biom, ale než já ho najdu, tak bude nový rok. Mě přivádí k další myšlence, kdybych vám chtěl poděkovat za rok 2019, díky za to, co jsme dokázali. Říkám vám, že od roku 2020 už ty videa budou trošičku jiná, budou víc propracovaná, budu si na nich dávat, snažit se dávat, čím dál tím víc záležet. Budeme pro vás dělat projekty, které už máme teda v plánu, ale musíme je rozvíjet časem. Nemůžeme vypustit něco prostě bez toho, aniž bych jsme věděli, že to na 100% vyjde. Ale čeká vás server s HOZkama. Čekají vás fakt další X projekty, který ani vám nechci říkat, protože to by pak ztratilo to kouzlo svoje. Každopádně asi takhle. Tohle je moje poslední komentovaný video v roce 2019. Ještě přijde snad na Silvestra něco a pak od dalšího roku začínáme zase od znovu s dalším rokem. Asi tak. Nic, děkuji vám za pozornost, díky za video. Mody budete mít v komentářích. To je všechno, mějte se hezky, čau. Dobře, ještě na konec videa zkusím udělat jeden dobrý skutek, zároveň ještě potřebuji natáhnout video, ale to je jedno. Strašně moc mi v komentářích píšete, že byste chtěli si nějak přidat mod do Minecraftu, ale absolutně nevíte jak, což v roce 2019 je celkem divný, pokud hrajete Minecraft, ale pro lidi, kdo to nevíte, tak tohle to je přesně to, jak se to dá udělat úplně jednoduše. Jednoduše si stáhnete Forge 1.12, najdete ho na internet, napíšete si do Google Minecraft Forge a stáhnete si jeden z Forgeů na danou verzi, na který je mod. Já tady mám momentálně tyto dva mody, které jsme teďka vyzkoušeli, tak máme Forge 1.12.2, což je důležitý. Jednoduše začneme Forgem. Vezmete Forge, zapnete, dáte jenom install klient, OK. Forge se vám nainstaluje, takhle vám to ještě zkompletuje a to je všechno. Forge máme hotový. Dále, co potřebujeme, se dostat do této Minecraft složky, kterou asi jako některý z vás můžete znát, ale jak se tam jednoduše dostat? Úplně jednoduše. Dáte start, napíšete %appdata, kliknete na to a jsme tady. Dáte tečka Minecraft, všichni, co máte nastavený Minecraft, byste tam měli mít tečka Minecraft, kliknete na to. Zase máte tady složku moc, tady máte verze, blablabla, klasika, prostě jednoduše dáte moc. A tady jediný, co uděláte, je, že vezmete ty módy bez toho Forge, dáte jeden mod a druhý mod. To je všechno. Teď už jenom zapnete Minecraft, máte tady launcher, dáte instalace, tady si jenom najdete danou verzi Forge, což je u nás tady 1.12.2, dáme uložit, zapneme a můžeme hrát. To je celý princip toho, není na tom nic složitýho, takže prosím, vyvarujte se komentářům, jak nainstalovat ty mory, je to fakt jednoduchý, stále by to i asi můj pes, vždycky dám příklad svýho psa, to je jedno, ale ještě důležitá věc, tyhle dva mody nejdou k sobě, to znamená, že jestli chcete zahrát jeden mod, tak jeden mod musíte dát pryč a pokud si chcete zahrát druhý mod, tak zase ten mod dáte pryč a můžete hrát, nemůžete je hrát oba dva naraz, jo, nejde to, nějak mi to způsobem prostě blbne, nejde to. Nic, to je všechno, děkuji vám za pozornost, díky za rok 2019 ještě jednou, krásný zbytek prázdnin, krásný zbytek svátků a tak a zase se uvidíme v dalším videu, mějte se hezky a čau.